Už to tam lítá. No. Tohle je krásný, ten budík, počkej. Vidíš to tam? Telegraf. A víš, kam jedeš? Já vím, tam je. Ale nejsem zvyklý na kolesa, takže mě se ten platí. Výborný, výborný. Co tam je, prosím tě? Další pivo. Vodka, něco zelenýho. Fernet není? Fernet je. Fernet asi dám. Děkuji ti moc.